jednou si nic, jednou si král. Je to teda čest, že jsme to takhle slyšeli přímo od vás. Tak já se jmenuji Renata Opicová, přijela jsem z Liberce. Vy jste? David Fišár, taky z Liberce. Vy jste spolu teda? Ano. Tak já se jmenuji Aneta Srpová a přijeli jsme dneska tady z Prahy. Pupíček musíme, no, počkej, dědeček, pupíček musíme uznat. Já, zeptáme se pro jistotu Davida. Davide, je to v pohodě? No, takže... tak ne. To znamená, ty nesnášíš kopr, jo, rozumíme si. Ty nesnášíš kopr, Tomáš policajt nesnáší kopr, David troublemaker. Troublemaker. Pátek odpověděl tvůj partner a řekl, že pátek je nejlepší den v týdnu a ty jsi nejlepší holka na světě. Má pravdu, má pravdu. Jsi nejlepší holka v týdnu. Neřízek, já jsem... Na pankráci, na malém vršíčku stojí pěkný policejní ředitelství. Ranní show na Evropě 2, 7 hodin 50 minut, je to tady. Je to tady, teď se dva světy propojí. Ve studiu Evropy 2 Jiří Korn. Od dneška 75. Pane Korne, naposledy dobré ráno. Dobré ráno. Jiří Korn se narodil tedy 17. května 1949. Na den přesně před 75 lety. Ano. Jak se cítíte teďka v 75? Úplně stejně. Pořád stejně mladý kluk. Stejně, úplně bych mohl skákat přes kaluže. Jezdíte prostě na skejtu a plánujete v lednu zase výlet na snowboard. Ano, plánuju. Chápeš to? To je skvělý, no. A teď, aby jsme propojili dva světy, Jiří Korn a svatba snů. Jak se cítíte vztahově? Jak se cítíte jako manžel? Já jsem hrozně hodný manžel. A šťastný teďka. Můžete se zapomněl zeptat říči. Klidně se zeptejte. Jak jsem šťastný. Pane Korne, protože tady není. Pane Korne, tady ve scénáři je, že máte, že jste šťastný manžel. Ano. Takže pan Korn má 75. narozeniny. My vás moc zdravíme a my vás teďka poprosíme, abyste společně s námi, pane Korne, v den svých 75. narozenin, abyste společně s námi přivítal čtyři mladé lidi, kteří se za chviličku utkají na Evropě 2 v ranní show o svatbu za 750 000. Bude to jejich takové první překvapení, takový první dárek, že se potkají ve studiu s legendou. Takže v tuhletu chvíli bych je sem pozval, my uvidíme také poprvé, stejně jako vy, budou za vámi. Jako první přichází Aneta a Tomáš z Prahy a Renata a David z Liberce hned následují. Tak, přátelé, milí čtyři mladí přátelé, my vás teďka vidíme poprvé v životě, vy nás taky. Chtěl bych vám představit pana Korna. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já vás miluji. Patrik to dabuje. Já tady dělám dubbing. Patrik to dabuje. Říkej. Moje maminka vás zbožňuje. Tak jestli byste mohli pozdravit na mikrofon, prosím, postupně dámy, nejdřív vy, prosím. Tak já zdravím všechny. To je poprvé, kdy slyšíme první soutěžící. Jak se jmenujete? Jmenuji se Aneta. Vy se jmenujete Aneta, vy jste tedy policistka. Ano. Pojďte prosím k mikrofonu. Sedněte si na tu židli klidně. Jeden z vás. Tak. Vy jste policistka. Ano. A váš manžel Tomáš je taky policista. Budoucí manžel. Budoucí manžel. Tomáši, dobré ráno. Dobré ráno. Takhle, vidíte, myslím, že policejní dvojice bude hodně rozeznávací znamení. A druhá dvojice, Renáta a David. Takže Renáto. Ahoj. Ahoj Renáto a Davide. Ahoj, zdravím všechny. Renáta a David z Liberce. To jsou se desperáti, že? To jsou zloději prostě. Zloději. Ano, pojďme si je takhle rozdělit, jsou to Je to pracovní název. Ano, zloděj a policajti. Prostě. Já mám si představit pana Korna. Dobrý den, pane Korne. Dobrý den. Tak co říkáte na to, že tady vidíte pana Korna? Máte jenom jeden mikrofon, musíte k němu. No, je to prostě, je to důležité rozhodnutí, je to, všechno to bude na vás. Tak co tomu říkáte, že tady máte 75-letého, sorry, že to furt říkám, ale má dneska narozeniny, pan Korn. My jsme ho potkali už ráno tady, dole s rohlíkama. Já byl v recepci, jsem si vyzvedával kartu. Ano, ano. A už to byl zážitek. Je to zážitek. Holky, ano. Co říkáte? Na mikrofon musíte, hele, prosím. Já jsem teda taky nadšená, že se vidíme takhle naživo, takže super. A Renáto, váš názor, to je důležité, vás jsem si nechal nakonec. Tak je to pro nás čest, že jsme se tady potkali. A vy jste snoubenka a já bych jenom chtěl říct, že pan Korn je teďka po třetí ženat a jeho současná manželka se jmenuje jako vy. Tak to je krásný.
Akorát je s krátkým A. Jo, ona je Renata teda. No. Vy jste teda Renata. Já jsem Renata. Tak, milí mladí přátelé, za chvilku pan Korn odejde a začne vaše cesta. Nejdřív soutěží a pak přeneseně vlastně i vaším životem. Ne, že byste doteďka nešli, jo? Ale my to tak jako bereme. A my jsme to chtěli propojit, ty dva světy, a já bych poprosil pana Korna, aby vám na závěr svého působení tady zaspíval jednu písničku a vás čtyři bych chtěl poprosit, abyste vnímali každé slovo toho textu, protože to je písnička ze života a je vlastně v mnohem určující pro každý vztah. Ano, ano. Vy jste na začátku, takže až se ozvou první slova, jak to začalo, tak dobře poslouchejte. Pane Korne, můžu vás poprosit? Ano. Jdeme na to. V den svých narozenin, 75. narozenin, 17. května 2024 zaspívá Jiří Korn našim snoubencům i vám, posluchačům Evropy 2, písničku Jednou je hůř, jednou je líp. Jdeme na to. Neměli jsme nic, ale byli jsme spolu ty a já a nikdo víc. A ty se ptala, co bude dál, co podniknout, co ne. A já jen krčil rameny a myslel jsem si své. Jednou je hůř, jednou je líp. Život tě nejednou povznes i skříp. Jednou si nic, jednou si král. Zbývá jen jediné, táhnout to dál. A zatímco ostatní se hnali vejš a vpřed, tak já ti ležel u nohou a v očích ti čet. Zlobila ses, že ničím nejsem, jak tě uživím, co s tím. A já jen krčil rameny a myslel jsem, že vím. Jednou je hůř, jednou je líp, život tě nejednou povznes i skříp. Jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout to dá. A teď to přijde. A teď jsem jak ti ostatní, všechno mám, jsem dříč. Zasloužím si tvou pochvalu, ale ty jsi pryč. Jen bych rád věděl, jsi šťastná či ne. Vidím, jak krčíš rameny a já vím své. Jednou je hůř, jednou je líp, život tě nejednou povznes i skříp. Jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout to dál. Tak co tomu říkáte, snoubenci? Krásný. Co tomu říkáte? Co tomu říkáte? Bylo to hrozně dojemný. A ještě, jak vlastně budete soutěžit o tu svatbu snů, ne? Co? Můžete klidně, můžete hovořit, komu slečno. Je to teda čest, že jsme to takhle slyšeli přímo od vás tady. Wow. A moc se mi to líbilo. Ještě jednou refren. Pojďme všichni, závěrečný refren asi všichni. A jeden, jste připraveni, že to je moto celého života. Jednou je hůř,
jednou je líp, život tě nejednou povznes i skřít. Jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout to dál. Jednou si nic, jednou si král, zbývá jen jediné, táhnout to dál. Jednou si nic, jednou si král, a teď ta rada do manželství, zbývá jen jediné, táhnout to dál, prostě otřepat se. Já si myslím, že vlastně můžeme jít domů, ne? To byla vaše výhra. To byla vaše výhra. Děkujeme. To byl takovej vrchol. Já teda jenom se omlouvám, jenom doplním informaci, kvůli které Jiří Korn přišel. Samozřejmě chtěl tady s námi být, ale pokud byste chtěli pana Korna v 75 ještě zažít v téhle formě, tak Jiří Korn přidal dva koncerty, je to pravda? Ano. Kdy to bude? 24 a 25 září. 24, 25 září. 2024. Jo, letos teda. Ještě, letos. Ano, ještě letos. Takže 24 září, 25 září a vstupenky se právě teďka začaly prodávat na ticketstream.cz. Myslím asi před hodinou. Zatím se to prodává krásně, pane Korne. Je o vás zájem, já se nedivím, protože tohle, když se objeví, tohle, když se rozezní v hale nebo... V Praze teda to bude. Je to v Praze. Jo. Tohle, když se rozezní v divadle, lidi jsou prostě, mají kapesníky prostě. Bylo to nádherný, pane Korne. Hodně zdravíčka. Děkuju. Hodně mám zdravíčka. Taky všechno dobré. Užijte si dlouhej narozeninový den. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Tak pojďme si vás představit. Pojďme si vás představit, že my jsme se rozhození z toho, že tady teďka jste vy, tolik lidí tady ve studiu nikdy nebylo. Máme tady dva soutěžní páry. Tak pojďte se nám představit. Jak se jmenujete celým jménem? Odkud jste, co děláte? Tak já se jmenuji Renata Opicová, přijela jsem z Liberce. Vy jste? David Fischer, taky z Liberce. Vy jste spolu teda. Ano. Renata a David z Liberce, co děláte? Já pracuji ve stavební firmě. Já dělám v Mladé Boleslavi v jedné automobilové firmě. A co děláte ve Škodovce? Nárazníky? Ne, dělám na svařovně. Fakt, vy jste normálně jako, že svařujete? Čili v kuchyni. Ano, přesně tak, vařím. A hrajete si svařák jako tu písničku? Neznám písničku svařák. Vy neznáte svařák, Katko? Jo, jsou mladý, no. Znáš. Mám rád svařené víno. To znám. Tak tohle přesně tam děláme, ano. No, OK, takže vy budete prostě Liberec. A pardon, vy jste říkala, že děláte? Já pracuji ve stavební firmě. A tam děláte taky jakože na bagru nebo v kanceláři? Tam jsem asistentka. Čeho, bagru? Ředitele. Asistentka ředitele, jo, takhle. A pracovně jezdí na Maltu. Takže to máme jeden pár. Liberec, Boleslav, Škodovka. No jasně. Takže Malta, Škodovka, víme, to je jeden pár. A teď druhý pár, ten se nám bude rozeznávat velmi jednoduše, protože to je policistka a policista. Vy jste s tím i trochu do toho šli, do té soutěže, tušili jste, že to bude atraktivní. Takže můžete se nám představit, prosím? Tak já se jmenuji Aneta Srpová a přijeli jsme dneska tady z Prahy. Takže to nebylo daleko. Tak a jenom nám řekněte, manžel zatím toho řekl úplně nejmíň, tak teďka máte slovo, máte největší figuru. My, jak na vás koukám, máme vlastně stejnou figuru, že hodně sladně. Mm-hmm. Máme hodně podobnou. My hodně cvičíme. Tak abyste si to představili reálně, já cvičím už rok a půl každý den a tady znáš soutěžící je dvakrát tak velký. Je to velká frustrace vás takhle vidět. To bude tím, že já cvičím dvakrát denně. Ne. Vidíš, musíš přidat. No. Jako dvojfázy, jo. No, ale jako dobře. A jako ve službě? Ve službě taky, vidíš ale to? Spíš v době osobního volna. Ale pozor, tady je důležité vidět, že přátelé, takové policisty přece my chceme. Jestli chceš, aby tě někdo jako chránil, aby ti někdo pomáhal, tak by měl něco unést, uzvednout. A jako, to by bylo nejlepší. Tak když jde nějaký střízlík, tak samozřejmě se cítíš hůř, že? A nebo když je to nějaký střízlík, tak aspoň nějaký, ať je agresivní hodně. Jo, jako jsou ty psy takový ty raťafáci. Přesně tak, těch se bojí, že jo? Přitom říkáš, to není možný, takový malý pejsek. Ty bývají nejhorší. Nejhorší, že jo, vidíš? Můžeme si ukázat takovýho pejska, jak se dělá?
Já neumím udělat takový pit. No vidíš, no. To umíš perfektně. Když to tady pan Doga přišel. Ne, zase, ale upřímně, zase tak jako velký nejste. Vy jste tak jako by hezky velký. Abyste si nepředstavili, že přišel ten černoch ze zelený míle. Jo. Jo, víme, zelená míle, vlastně. Jak plá... Tak přirozeně, to by mi to zase neběhalo, že jo? Tak pozor, vy jste atlet. Dobře, takže máme tady policejní dvojici, máme tady dvojici tu druhou, kterou jste si představili. No a přátelé, za chviličku jdeme do dvoukolové soutěže. A na konci, do finále, a na konci jeden z vás dostane 750 000 na svatbu. Myslím, že jdeme na to, ne? Pojďte soutěžit, nebo se z toho zblázním. Are you ready? Tak Katko a Patriku, kdo zůstane jako první tady, kdo odchází? Poprosíme, aby Aneta a Renáta odešly, ano. Takže děvčata, pozor, Polibek. Ano, ještě Polibek. Startovní Polibek. Na povzbuzení. Tak. Mužské síly. Promiňte, vylíbáte jiného manžela? Tady došlo k nějaké záměně. Záměna. A to je v rámci té nervozity, to je normální. Tak kluci, je to tady, budete teďka odpovídat na otázky, které se týkají vlastně vaší manželky, je to jasný. Ve studiu jsme osiřeli, holky odešly, zůstala tady vlastně jenom Katka, jo. Růže mezi trním, jo. Ale máme tady Tomáše a tedy Davida. Dobře, první otázka. Jaká jsou, případně byla, křestní jména rodičů tvé budoucí tchýně? A teď pozor, kluci. Je to srozumitelný, je to vlastně jméno křesní babičky a dědečka vaší holky. Je to srozumitelný? Ne matky a otce, ale jo. Babičky nebo dědečka. Takže křesní jména rodičů budoucí tchýně. Takže vaše budoucí tchýně je matka vaší holky a ta má rodiče. Je to srozumitelný? Jednodušší bylo vlastně, to, co říkal vlastně, na začátku. Máma mý tchýně. Máma tvý tchýně, přesně. A táta. Máma tvý tchýně a táta tvý tchýně. A důležitá věc, stačí nám jedno jméno. To znamená... Jedno z nich. Je to vlastně, ještě to řekneme jinak, je to vlastně babička nebo matčiny strany. Babička nebo dědeček vaší manželky. Z matčiny strany. Z matčiny strany ještě. Ale tedy z prvního manželství. Koudelníkův syn. Je to jasný, nebo ne? Máte k tomu nějakou... Máte k tomu nějakou nejasnost? Všechno jasný. Tak já si to schválně napíšu, aby jsme to věděli. Ty znáš taky ty jména. Já si to taky napíšu, jestli mi dá někdo tušku teda. Teďka tady byla. Byla schovaná. Tak říkejte. Tomáši. Co říkáš? Jak se jmenujou rodiče tchýně budoucí? Hele, vůbec nevím. Budu muset něco vystřelit. OK. Ty víš, Davide? Já vím babičku, nebo vlastně mámu. Mámu, mámy. A ta se jmenuje podle tebe jak? Vlasta, Vlastimila. Podle tebe. No jasně, to tak jako. Vlasta, OK. Tak píš. Tak jdeme. Druhá otázka. Z čeho má moje partnerka největší strach? Tak já odpovídám asi z pavouku. Z pavouku říká, to říká David. Takže ten, co říkal Vlastu, říká pavouk. Pavouku. A Tomáš? Já budu mít stejnou odpověď. Pavouk. Dobře. Jaká je jedna z mých největších předností? A teď pozor, dám vám ještě takovou doplňující věc. A to, že napište, vám to ulehčím, napište tři. Ale vaše holka potom bude říkat jenom jedno slovo. Jedno slovo. A když to bude jedno z těch tří, tak máte bod. My to máme psát nebo jenom odpovídat? Já nic napíšu. Napiš to. Víš, ať to máme psát. Ať co je psáno, to je dáno. Jo, to máme To jsem nepochopil, že to máme psát. Já jsem jediný, kdo to píše. Aha. No ne, tak to nevadí, dobře. Dobře. Jedno, to se potom píšu. Odezná ne, zapečití, ne, moment, aby moment, to srovnáme. Moment, nemusíte to psát. Ne, je to lepší možná, nepište to. Takže Tomáši, tím pádem ale se musím vrátit k první otázce, jak jsi říkal, že budeš muset něco střelit. Takže rodiče tvé budoucí tchýně, vystřel teda něco. Tak zkusím Janu. Jana a Amos. Nevím, to je dědeček Pupíček. No. To je prostě přes dívkou říkáme, no. Počkej, ale tak zkus Pupíček, uznáme to, ne? No, když řekne Pupíček, tak to... Jestli řekne tvoje žena Pupíček, tak máš bod. OK. No, tak. Dědeček Pupíček. OK, dědeček Pupíček musíme, no, počkej, dědeček Pupíček musíme uznat. Zeptáme se pro jistotu Davida. Davide, je to v pohodě? No, tak... Co máš říct? Vy jste tady po roce, co máš teďka říct? No právě. No, takže... tak ne.
Jsi dobrý. Ne, dobrý, uznáme to v pohodě. Jako vážně? Co vážně? Jakože fakt to můžeme uznat. To no, pupička. Pak ti to manželka vyčte. No, je tam křesní jméno napsané. OK, tak to nemůžeme uznat. Ale pozor, to bylo sportovní, ale vlastně dobrý. Okay, ne, to... řekl to správně. Takže píšu si co? Takže Jana a Pepa možná, ne? Než pupíček. No, to nebude Pepa. No tak, ale musíš něco říct. Dobrý, tak dáme Pepu. Dobře. Pepa, uznáváme Josef, jo? A není to nějaký zastírací manévr? Josef už nám uznáš, jo? Můj táta je Pepa. Takže Jana a Pepa, Jana a Pepa a tady prostě probíhá teda Vlasta a? Ty jsi říkal Vlasta. Dáme Robert. Já jsem neříkal jsem nic. Dědu. Ale zkusíš to. Jana, Pepa, Vlasta, Robert, Pavouk. Třetí otázka. Jaká je jedna z mých největších předností? Tak co říkáte? Ano, prosím. Zmích. Tomáši, no. Tak dal bych humor. Humor, ano, dal. Cílevědomost. OK. A? A dáme... No? Férovost. Férovost. Těžký slovo na to, aby to někdo tipnul, ale dobře, ale myslím, že humor je docela dobrý. Takže Davide? Já dám spolehlivost. OK. Dám taky humor. Myslím, že humor vás zachrání oba. I když vlastně holka bude mít jenom jedno slovo. Ano, jenom no, jedno slovo. Já si myslím, že bychom tam měli dát jedno, že jo. Tři už jsou takový, jako že se trefí. Ale to já jsem si změnil a to můžu. Takže jdi... jdi dál, on se říct, jdi dál, pokračuj. Jdi si se svým názorem stěžovat dobrá. Na nádraží. Dobře, takže spolehlivost, humor. A? A... No. Píšu velký sebevědomí. Tak srdcář, no, třeba tady se nechám no. Si... Ne, já to vůbec, ne, to já to plácám. Čtvrtá otázka, chlapci, soustřeďte které se. Které koření v jídle nesnesu? To je vlastně odpovídáte za sebe tedy. Které koření v jídle nesnesu? Já dám kopr. To znamená, ty nesnášíš kopr, jo, rozumíme si. Ty nesnášíš ano. Kopr, Tomáš policajt nesnáší kopr. David? A kopr je koření. Katko? Ano. Tak dám kořenící přípravek. Píšu si David Troublemaker. Troublemaker. No ne, já jsem to myslel lupič, spíš no. Tak, jestli teda kopr se bere jako koření, tak dávám taky kopr. Dobře, kopr. Určitě. Ale teď nejlepší prodává se v tom sáčku, jak jsou ty sušený koření, takže to nejlepší, logicky musí být koření. Víte, co bude nejlepší, že až přijde Aneta a Renata, tak odpoví něco jiného. Zjistí, že vy jste řekli kopr a jak Aneta, tak Renata řekne, ale kopr není koření. To řekne Renata. Poslední otázka. Ve který den v týdnu se narodila moje partnerka? Těžký, no. Ale mohli jste to na nějaký soutěži třeba řešit? Dneska ty aplikace to mají, když se podíváš v telefonu do kalendáře, tak to najdeš hrozně rychle. Dneska to jde dohledat rychle, to je pravda. Tak. Tak to je šance 1:7. Je to tak? Takhle, myslím si, že ani tvoje holka to nebude vědět. A já si myslím, že každý kvíz by měl mít možnost vyhrát náhodou, takže vlastně se můžete trefit jako oba dva. Pokud neznáte ani jeden správnou odpověď, tak pravděpodobnost je 1:49, ale je. Upřímně, já nevím ani, kde já jsem se ani narodil. Ty, no. Jako, je to taková typovačka, je to typovačka. Vy to víte? Já to vím, z okolností jsem se díval nedávno, ale jako je to jenom proto, že... A o manželce Monice? To bych taky nevěděl, nevěděl bych to. Říkám, je to typovačka, takže typuješ co? Půjdu na to selským rozumem a jelikož moje snoubenka je nejhezčí na světě a nejhezčí den je pátek, tak dám pátek. Pátek? Krásný. Davide? Dám neděli. Neděle. Tak, kluci, díky. Pozveme holky, je to tady. Dámy, dobrý den. Dobrý den. Mimochodem, kluci odešli, což je škoda. Kluci, pojďte zpátky. Tak jenom říkám holky, potom až budete vy odpovídat, neuznáváme odpovědi typu nevím, cokoliv, nikdy, všechno, rozumíme si. Ano. Tak, teď dostanete otázky, které dostali kluci. Tak kluci, pojďte ke svým partnerkám, nebo pojďte za ně, klidně. Ale ať nejste na doslech. Nedělejte... Jo, prostě jste s námi v místnosti a teď se budou udělovat první body. Maximální počet bodů v celé soutěži, v celém finále je 10. Takže každý bod je proměněný hokejový nájezd. A vy víte, jak je to těžký proměnit hokejový nájezd. Takže, děvčata, ještě jednou.
Aneta, policistka z Prahy. To je partnerka od Tomáše policisty, ten odpovídal vždycky první, budeš taky odpovídat první. Aneto, ještě jednou dobré ráno. Dobré ráno. Jaký to bylo v místnosti tam uzavřená, v té výslechové místnosti? Stresující. Tak, stejná otázka na Renátu. My jsme jenom vždycky slyšeli, jak se strašně smějete. Vždycky Katka tam byla slyšet fakt? Nejvíc. Okay. Já už se smát nebudu. Tak, jdeme na to. Není to k smíchu, je to vážné. Teď je to vážné a první otázka vás prověří. Jaká jsou nebo byla křestní jména rodičů vaší matky? Ještě jednou. Máte matku, holky? Tedy jak se z matčiny strany jmenovaly jmény babička a dědeček? Celá ta otázka zní tedy, jaká jsou nebo byla křestní jména rodičů tvé matky, tedy budoucí tchýně tvého partnera. Takže vaše maminka, je to srozumitelný, vaše maminka má rodiče. Vaše maminka má babička rodiče. A dědeček z matčiny strany. Ano, babička a dědeček z matčiny strany. Takže první odpovídá... Pak budete vědět. První odpovídá Aneta. Tak Marie a Václav. Marie a Václav, partner nevěděl, což samozřejmě je to těžká otázka. Tipnu si Janu a Pepu. Říkal, že to je dědeček, nebo že to byl dědeček Pupíček. Je to pravda? Ne. Tak to nebyl ani dědeček Pupíček. No, nemenoval se Pepa. No, ale děda Pupíček, víš? Jo, takhle, tak to jo. Teďka nerozumím, teďka, co teďka se stalo? No, že odpověděl Jana a Pepa. Jana a Pepa? No, tak to je špatně. To je špatně. Jmenovali se, nebo jmenujou se? Marie a Václav. Marie a Václav. Takže tady upozorňuji, že k získání bodu stačí jedna správná odpověď, jo? To jsem říkal. Ano. Takže stačí jedna správná odpověď. Takže teď má šanci druhý pár, tedy Liberec, Boleslavím, Renáta a David. Renáto, stejná otázka, takže jak se jmenovali, nebo jmenujou rodiče tvojí maminky? Říkám to správně? Kontrolujeme. Je to Vlastimila. Babička moje. Ano, tedy Vlasta. Vlasta. Tak mám pro tebe dobrou zprávu, Vlasta je správně. Ano, a mimochodem? A děda je Bohdan. Tak, Bohdan jsme neměli, myslím si, že říkal jsi Robert? Ano. To se tehdy snad ani nedávalo, tak jména. Tehdy tak to jméno ani neexistovalo, ale je pravda, že tvůj partner Renáto David si byl jistý Vlastou, takže jo, jsme to trochu tušili. Takže pište někdo, 1-0, můžeme zatleskat, že to bylo těžký, na Vlastu, 1-0. Tak druhá otázka. Z čeho máš, Aneto, největší strach? Tak už se zeptám stejně Renáty. Z pavouku. Z pavouku je správná odpověď, nebo je to minimálně odpověď, kterou řekl tvůj partner. Takže máte bod, je to 1-1. Ale pozor, stejnou otázku dostal i partner Renáty David, takže zeptám se i Renáty, z čeho máš největší strach? Taky pavouci. Taky pavouci, a to je taky správně. Hezky. Taky správně, hezky. 2-1. Tak, a teď to bude trochu komplikovaný, takže holky, dobře poslouchejte. Jaká je jedna z největších předností tvého partnera? Ptali jsme se kluků na jejich přednosti. Oni každý řekl 3. Vy, každá z vás, můžete říct jenom jedno slovo. Jedno slovo. Pokud to bude jedno z těch 3, které řekli vaši partneři, máte bod. Jedno slovo. Takže ještě jednou ta otázka. Kontrolujte mě, kdybych to říkal špatně. Říkáš to perfektně. Jaká je jedna z největších předností tvého partnera? Aneto, policistko. Humor. Humor. Humor jsem říkal. Humor. A to je vlastně správně. Konec. Humor, tečka, bod. Humor, tečka, bod, ano. Humor, tečka, ano, bod. Ještě. Humor, tečka, bod, 2-2. Stejná otázka Renátu. Mimochodem, vynikající jídlo. Humor. Ano. Spolehlivost. Spolehlivost. Je správně. Ty kráso, to ty je těžký. Kráso. To je správně. Já jsem si myslel, že zachrání Renátu a Davida taky humor, který tam byl taky, ale vy jste dali spolehlivost. Tak to je, počkej, to mi teda vysvětlí. Zatu já ho pořád chválím, protože to je fakt vlastnost, kterou si na něm fakt jako nejvíc. Davide, to si takhle spolehlivé, že to Renáta řekne v kvízu, jo? Tak to jdi do háje. Wow. Co? To je taky pravda. Co říkal? Že je spolehlivější z nás dvou a to má taky pravdu. Tak zatím teda musím říct, že druhý pár má 3 body, je to těžký soupeř, co? Je to těžký soupeř. Ale pozor, bod za spolehlivost je teda... Klobouk dolů. Ještě jsou 2 otázky v tomhle kole. Takže,
Které koření v jídle tvůj partner nesnese, Aneto a Renato? Aneta odpovídá jako první z policejní dvojce. Takže ptali jsme se, které koření v jídle nesneseš, jsme se ptali toho kluka. Tedy, které koření v jídle tvůj partner nesnese, Aneto? Kopr. Je to kopr. Teda vy jste namakaný a to je opět srovnání 3-3, ježiš, to je drama. No a otázka na Renátu. To je docela těžký je pro mě. Je to těžký. To koření jsem nečekal, že bude za body. OK. Tak co myslíš? No vím, že nesnáší koprovku, tak dám taky kopr. Ty jo, a to je taky správně. No takovýhle kousíček, to není možný. Málem řekl Kary. Musím říct, že Aneta, to je ta z prvního páru, už drží hlavu v dlaních. To je něco jako my slávisti, čekáme na to, kdy konečně Sparta prohraje a máme úplně stejný pocit, že prostě se nedá prohrát. V Anglii to mají s Manchesterem City. Prostě ty čekáš, kdy konečně soupeř klopítne a nic prostě, nic. Vy jste normálně 100% neuvěřitelný. Spolehlivost, kopr, klobouk dolů. Vlasta tam byla 4-3, ale ještě není konec. Poslední otázka v tomhle kole. A teď, jestli někdo získáte bod, tak teda klobouk dolů. My se ptáme vás, holky, ve kterém dni v týdnu jsi se narodila. A teď pozor! Pozor, ještě než odpovíš, je to důležitý. Je jedno, kdy jsi se narodila, je jedno, samozřejmě to jde dohledat, není důležité, aby si odpověděla správně, ale aby si odpověděla stejně jako tvůj partner. Rozumíme si. Takže, co myslíš? Tak já dám pátek. A pátek odpověděl tvůj partner a řekl, že pátek je nejlepší den v týdnu, a ty jsi nejlepší holka na světě. Má pravdu. Jsi nejlepší holka v týdnu. Jsi jeho nejlepší holka tenhle týden. Na celý život. Tak to je teda, počkej, ale ty se nedáváte svoji kůži lacino. Takže to je 4-4. No a teď zatím 100% druhá dvojce. Takže ptám se tě, Renato, co si myslíš vlastně, že odpověděl David? Neptám se, kdy jsi se narodila. Jako v jaký den, ale co si myslíš, že odpověděl David? Dám taky pátek. Tak je to vlastně dobrá zpráva pro první pár. Tady to není správně. Skvělá. Ne, že bych z toho měl radost, ale... Já malou mám. Je to, byla to typovačka, řekl David, řekl neděle. Teď je otázka, fakt jsi se narodila v pátek? Ne, nevím, ani sama, kdy jsem se narodila. Prostě střídali jsme od boku, jak jsem říkal, patří to prostě k soutěžení. Jestli se nemýlím, takže stav je srovnaný. Je to 4-4. Přátelé, vydržte, za chviličku druhé kolo. Je tady druhé kolo, po prvním kole, pokud jste si nás pustili právě teď, v prvním kole odpovídali kluci a... Teď budou odpovídat ženy. Po prvním kole je stav nerozhodný 4-4, takže jste v úzovkách, jako by o nic nepřišli, všechno rozhodne toto druhé kolo. My poprosíme pány... Ať odejdou do nalévárny. Aby šli do výslechové místnosti na samotku. Ano. Zvukotěsná místnost a jdeme na to. Je tady 5 otázek, které rozhodnou. Tak jdeme na to, 5 otázek. Holky, dostanete otázku a já si to napíšu vaše odpovědi. Co jste dělali minulou sobotu? Tak jelikož jsme každý dělali něco jiného. Tak, může být odpověď samozřejmě. Tak je to těžký. Je to těžký. A můžu teda říct, každý zvlášť, co dělá. Můžete, no, určitě. Je to těžký, ale... Tak já... Tomáš byl v práci. Tomáš byl v práci. A já jsem byla v Lounech za rodičema. Máš šanci to vědět? Měl by. Měl by to sakra kurňa vědět. Rozumím, píšu si, pozor. Tomáš v práci. Tomáš, počkej, tady to musím najít. Aneta v Lounech. Tomáš. U rodičů. Takže, maminky. Tomáš v práci. U rodičů v Lounech. U mamičky. U maminky. U mamičky. U maminky v Lounech. Tak, Renato? My jsme byli u našich rodičů na zahradě a... Tak nějak jsme tam... U rodičů na zahradě. U tvých rodičů na zahradě. U mýho otce na zahradě. U otce. Rodičů, otce uznáme. Takže to je takhle tedy u rodičů na zahradě. Na zahradě. Ještě to můžeš specifikovat klidně, pojď ještě říct. Na zahradě byli jste prostě u něj doma.
u rodičů? Nebo v jakém městě? Dělali jsme spoustu věcí, ten den byli jsme se projít ze psem. Co myslíš, že řekne on? Grilovali jsme. Co myslíš, že řekne on? Už bych to takhle nechala. Nechala bys to. Tak musíme se teďka domluvit, jestli uznáme i, že byli ze psem a grilování. No tak když to dělali, tak... No, a bude stačit jenom část té odpovědi, nebo celá? Bude. No, a bude stačit část odpovědi i u druhého páru? Ano. Jo? Když odpoví jenom jako za sebe? No. Když řekne, že byl v práci u prvního páru? Tak jestli otázka byla, co jste dělali, tak by měl odpovědět samozřejmě i na to, ne, co dělal partner. Musíme se domluvit, aby to bylo kompletní, jinak se z toho nikdy nevyhrá. Ale oni grilovali jako společně. Vy jste grilovali to u toho táty? Ano. No tak jo, tak to jo. Chápeš, to je jako společná činnost. No tak to jo, tak to jo. Musí učit každý, co dělal on a ona. Tak, dobře. Jdeme na druhou otázku. Jaké jídlo jsme měli minulý pátek? Tak my nejčastěji jíme kuřecí s nějakou přílohou. Kuřecí s přílohou, takže kuřecí s přílohou, jo? Může být většinou se zeleninou nebo s rejží, takže tady to jíme často. Tohle řekne prostě, že jste měli minulý pátek kuřecí s přílohou. Uh-huh, myslím si, že to řekne. Když řekne kuřecí s rejží, jak to uznáme, ne? Uh-huh. Jestliže rýže budeme používat za přílohu, tak ano. Tak, zeptáme se i samozřejmě Renáty. Renáta. Upřímně vůbec nevím. Nedokáže si vzpomenout? Vůbec si nedokáže vzpomenout. A byli jste spolu 10. Určitě, my jsme spolu furt. Já bych ti možná mohl něčím poradit, ale nebudu to dělat, protože by to bylo potom ovlivňování. To se nedělá. Padla odpověď. Tak co? Bohužel si nespomenu, tak řeknu pizzu, kterou jsme měli včera. OK, říkáš pizzu. Nemůžeš odpovědět na všechny otázky, to je jasný. Pizza. Tak. Osmá otázka. Jaké je vaše vysněné bydlení? A teď. Byt nebo dům? A k tomu místo nebo země? To musí být, a potom odpověď partnera musí být na obě věci stejná. Takže byt nebo dům? Takže bude to určitě dům. Dům a kde? Buď město. Teď se rozhodni, jestli řekneš město nebo zemi. Česko samozřejmě nemůže říct, jo? Může říct třeba dům v Chorvatsku. Dům v Itálii, to říct můžeš. Pokud by to bylo v Česku, musí říct dům v Praze nebo dům v Budějovicích. Rozumím. Takže si? Nejde říct třeba dům u Prahy. Protože my bychom... Dům u Prahy může říct. Jo, tak no, dům u Prahy. Dům u Prahy. Protože nechcem vyloženě asi jako v Praze, ale někde poblíž, aby jsme byli blízko Praze. Ono taky dům v Praze je dražší. Dům právě. U Prahy. Dům u Prahy, tak zase. Co když řekne dům v Praze? To už bych neuznala. To se nedá uznat, neboť dům v Praze je dražší. Dům v Praze není dům u Prahy, takže se shodneme, jo? Mm-hmm. Dokonce i ty kejváš, výborně. Tak Renato? Tak já teď jako nevím, jestli máme říkat jako tady v Čechách, anebo v zahraničí. To si právě můžeš vybrat. Co řekne tvůj partner. Co myslíš, že řekne? My se ho zeptáme, jaké je vaše vysněné bydlení. Jestli je to vila v Thajsku, tak my může jít vila. My máme vysněný bydlení, nějaký menší ranč se zvířatama. A kde? Tady v Čechách. Ale kde? No právě. Kde? Ranč v Čechách, jo. Takhle ranč se zvířaty je docela konkrétní. Já si myslím, že ranč se zvířaty můžeme uznat. Dům u Prahy a ranč se zvířaty je podle mě OK. Jestli teda bude soutěžit, jestli bude souhlasit Aneta teda. Jo. Ranče zvířaty, protože je fakt, že přímo lokaci ranče u zvířaty je složitá. Může říct zvířetice, že to existuje. Ranč se zvířaty. Dokonce, já jsem ti vybral byt nebo dům a ty jsi řekla ranč, ty jsi si vybrala, takže super. OK, takže dům u Prahy, ranč se zvířaty. Máme to. To si myslím, že je OK. To je OK. Tak, čtvrtá otázka. Má tvůj partner raději dýni nebo avokádo a pije raději víno nebo pivo? Uznáme to, když odpoví vždycky stejně. To znamená, musí se trefit ve obou těch možnostech. Dýně nebo avokádo? Takže Tomáš. Tvůj partner, ano. Tvůj partner. Tak to bude avokádo. Takže avokádo a? A pivo. Avokádo a pivo. A ptáme se tedy stejně i Renáty. To znamená, má tvůj partner raději dýně nebo avokádo a pije raději víno nebo pivo? Říkám taky avokádo a taky pivo. Taky avokádo, taky pivo. Měl někdy tvůj partner něco zlomeného? Případně co? A tady, zcela výjimečně, uznáváme odpověď ne. Takže pokud máte to štěstí a odpověď je ne,
tak můžeš říct ne, a pokud je to ne, tak budete mít asi bod, ale jak říkám, prostě někdy to štěstí zahraje samozřejmě ve váš prospěch, nebo naopak v neprospěch, pokud je to u soupeře. Takže? Takže moje odpověď je ne, neměl nikdy nic zlomeného. A to byla dost jistá odpověď, takže takovej jako trochu vyvolený. Ano. Ty jsi si dokonce jistá? Já jsem si 100% jistá. Takže tady to vypadá na jasný bod a trochu tlak na druhou. Ona zkoušela samozřejmě během noci, jakoby zkoumala tělo a zjišťovala, jestli někde jsou nějaké známky zlomeniny. Trochu tlak na druhou dvojici. Já si myslím, že David měl nohu zlomenou. Zlomenou nohu. Musíš před svatbou znát zdravotní stav svého partnera. Tak, líp bych to neřekl. Takže přátelé, za chviličku jsme zpátky, nikam nechoďte, protože teď se to všechno definitivně rozhodne. 750 000, kluky ještě prosím nevolejte. Tak, 5 otázek, odpověděli holky a vy teď se pokusíte odhadnout, co řekli. Když odpovíte stejně, máte bod. Po prvním kole je to 4-4, takže maximální počet vašeho skóre může být 9. Může to skončit 9-9 a já už dopředu říkám, že kdyby to tak bylo, tak máme rozstřelovou otázku, která potom rozhodne. Ale o tom se nebavme, to je budoucnost a my upřímně věříme, že k ní nedojde, že někdo vyhraje normálně v souboji, že nebude prodloužení, nebudou trestné nájezdy. Takže, jdeme na to. David odpovídá jako první. David odpovídá první, prohodili jsme pořadí. Jo, takže policista odpovídá tentokrát až druhý. Davide, David mimochodem dělá ve Škodovce, v Boleslavi, ve Svařovdě. Ano. Říkám to dobře. Tak. Ano. Otázka. Co jste dělali minulou sobotu? Co jste dělali? Jako celý den, nebo? Co jste dělali? Co jsme dělali? Byli jsme v podstatě u nás doma na chalupě u rodičů. Ano. Byli jste u rodičů na zahradě. Na zahradě. To řekl to úplně přesně. Se psem. Řekl to dokonce se psem, ano, to říkala taky. S Rokym. S Rokym, dobrý. To už tak, je nová informace. To už je nová informace. Děkujeme za doplnění. Chybělo jenom grilování, ale to už byl takový... Grilování toho psa, teda. Tak, musím říct, že Snoubenka ty nevidíš za tebou. Skoro propukla v pláč. Máte 5. bod. Ze 6 otázek 5 bodů, neuvěřitelný. Stejná otázka i na policejní pár, takže než pojdeš do služby, Tomáši, stejná otázka. Co jste dělali minulou sobotu, tedy 11. května, jo? Já jsem byl minulou sobotu na 24, takže jsem byl v práci. Ano, ano. Co jste dělali? Jo. A... No. To je správně, samozřejmě. No. To je správně, tvoje partnerka to ví. A dál? To je, co my jsme dělali v práci, nebo ještě, co dělala Anet? Co dělala Anet? V sobotu. Teď mi pomozte, kolegové, jak jsme se bavili, když tady probíhala ta část. Domluvili jsme se, že musí být obě dvě možnosti. Ano. Je to tak. Je to tak. Dokonce i Anet říkala, že s tím souhlasí. Tak měl bys vědět. Takže, co dělala v sobotu Anet? Nemusí to být do detailu. Nemusí to být do detailu, obecně. Ty jsi byl v práci, to je správně. Měli jste smůlu, že jste nebyli spolu. To je prostě smůla. Takže, zkus si vzpomenout. Nebo si to představit. Co dělala v sobotu? Byla v Lounech. Byla v Lounech u maminky. Kámo, to je tak dramatický. Teď jsi si zachránil vztah. Počkej, ty jsi nevěděl svoji holku. Jsi nevěděl svoji holku, drží se na prsou ještě teď. Vzpomněl jsi si, podle co ti pomohlo? Pomohlo mi to, že vím, že teďka má dlouhý týden a když má krátký, tak jezdí na tancování, ale tancování teďka neměla, to jí zrušili, yes. Tak jsem právě přemýšlel tím, jestli jela domů nebo nejela a jela, takže dobrý. 5-5 po 6 otázkách. OK. 6. otázka, nebo 7. pardon, 7. otázka. Jaké jídlo jste měli minulý pátek? Tedy před týdnem 10. května. Minulý pátek, co jste měli. Dneska je pátek, minulý pátek. Tedy před týdnem. To říkám to furt, prostě abyste věděli, jaký pátek to je. No. Těžký, veď? Těžký je nevíš. To. Nevíš. No. O
opět ale je... Ale něco řekla. Tady na řadě něco David. Řekla. Něco řekla. Něco David řekla. Z Liberce něco říct musela. Davide, co pak jste papali? Poprosím tě o odpověď. Řekl bych karpáčo. Tak já ti řeknu ten příběh. Tvoje snoubenka Renáta nemá tušení. Absolutně si nespomněla, takže nedokázala prostě nic vylovit. Řekla pizzu, že jíte často. Že jíte často. Že jste jí měli včera, jo, že jste jí měli včera. Že jste jí měli včera. Takže vlastně já nevím, co je správná odpověď, já nevím, jestli jste měli karpáčo nebo pizzu. Možná si na to jednou bohužel si myslím, že takhle záleží, jak dopadnete dneska, ale určitě to jako vyluštíte. Že půjdete a řekne, neřízek, já se... Řízek. Prostě taková je hra. Takže každopádně bod není. Poprvé se může dostat do vedení náš policejní pár. Stejná otázka, jaké jídlo jste měli minulý pátek? Tak jak už držíme stravu, tak řeknu kuřecí s přílohou. To si děláš srandu. To je dokonce slovo od slova. Dokonce... Prostě vidíte kuřecí s přílohou každý den. Víme, no. No ale to je strašně. Ano. Vidíš to? To je prostě štěstí, že jo? Vždycky minimálně jedno jídlo z těch jídel, které jíme, tak je kuřecí každý prsa. Každý den jíte kuřecí prsa s přílohou a přijdete do soutěže o 750 000 a oni se vás na to zeptají. To je obecně, tohle je výhoda chudých lidí. Že oni se nemůžou spíš, co jste včera měli chleba? Jo, a to nemůžeš prostě jako říct na to se podle mě nemůžeš připravit, že třeba podle mě, jestli to budou poslouchat příští rok ty soutěžící čtvrtýho ročníku, tak schválně budou celý měsíc jíst jenom jedno jídlo. Kdyby jsme se na to náhodou zeptali, já si přesně představuji, jak jste se učili ty zvěrokruhy, prostě v jakém ascendentu je vaše partnerka. Někdy prostě jsou ty znalosti zbytečně jakoby široké a na nic. No, takže pokračujeme. Jaké je vaše vysněné bydlení? Co si myslíš, že odpověděla? Myslím si, že odpověděla, že bychom měli spolu nějaký takový ranč se zvířatama někde u lesa. Wow, ranč se zvířatama, úplně husí kůži. To je hezký, věď, jak se nějaký páry shodnou, že to taky jde. Ranč se zvířaty, ale ještě mi to říkáte jenom stejnými já slovy. Já tomu teďka nevěděl, že to existuje. Ranč se zvířaty. Ranč se zvířaty je správně a vysrovna... To se o tom bavíme. Vysrovna, tak to je skvělý, tak to v partnerství má být, to je super. Takže to je sedmý bod, nebo říkám, ne. Šestý. Šestý bod. Počítá to někdo? Teď je to srovnáno. Teď je srovnáno. Je to šestý bod, je to 6-6. Teď je to 6-6, ano. Každý, vy jste mě... Ale pozor, odpovídá samozřejmě. Ano. No, na polovině. Takže teď druhá policejní dvojice, stejná otázka. Jaké je vaše vysněné bydlení? My bychom hrozně rádi bydleli v baráčku u lesa poblíž Prahy. Tak to si děláš srandu, to je úplně přesně. Ten les tam kluci přidali v obou případech navíc. Dům u Prahy, to je správná odpověď. To je správná odpověď. Takže 7-6? Takže po 8 kolech 7-6, policejní pár jedna jediná špatná odpověď a druhý pár dvě špatné odpovědi. Tak. Přemýšlím, že vlastně teď v deváté otázce, jak jsou ty nájezdy, by se teoreticky mohlo rozhodnout. Mm-hmm. To znamená, pokud by první pár Renáta s Davidem odpověděli špatně a vy dobře, tak jste vyhráli už. Ale nepředbíhejme. Dostanete teďka dvě otázky. Každá otázka bude mít dvě možnosti. Musíte odpovědět. Víte co, já to řeknu normálně. Jo? Prosím tě, Davide, máš raději dýni nebo avokádo? Soustřeď se. Soustřed se. Dýni nebo avokádo? Co si myslíš, že řekla tvoje holka? Avokádo. Avokádo je správně. A abyste měli bod, tak ještě druhá otázka musí dopadnout opět shodou. Takže piješ raději víno nebo pivo? Pivo. Pivo je správně, takže je to opět srovnáno. Ano. Je to opět srovnáno. Teď je to 7-7. 7-7. Stejná otázka na policejní dvojici. Tomáši. Takže Tomáši, máš raději dýni nebo avokádo? Avokádo. Ano, to je správná odpověď. Stejně tak odpověděla tvoje partnerka. Piješ raději víno nebo pivo? Pivo. To je taky správná odpověď. Měli jste úplně stejné odpovědi. Oba dva avokádo, oba dva pivo a oba dva, všichni čtyři, máte bod. 8-7 pro policii. Tak, ale pozor. Poslední otázka. Tak. Já si stoupnu. Já zůstanu sedět. Je to tedy 8-7 pro policii a na tahu je teďka pár, který prohrává. To znamená, pokud
teď neodpoví správně, je to automatické vítězství pro policejní dvojici. Rozumíme si? Tak počkej. Rozumíme si? Ano, ano. Všechno je veze. Takzvaně hokejovou a fotbalovou rétorikou a terminologií musíš dát. Musíš. Musím dát nájezd. Musíš dát nájezd. Tak. Měl jsi, Davide, někdy něco zlomeného a případně co? Měl jsem zlomenou nohu. Jako musím říct konkrétně. Ne, měl jsi zlomenou nohu, to je správně. Ano. Měl jsem zlomenou nohu. To je správně. Takže je to 8-8. Ano. Ano. Tak. Takže ty jsi dal a teď na tu rozhodující penaltu přichází Tomáš. Když odpovíš stejně jako tvoje partnerka, tak... Je pravda, že od mládí jsem velký kaskadér. Počkej. Ale... Pokud odpovíš správně, tak jste vyhráli svatbu za 750 000. Takže ty už si to trochu naznačil. Všichni to tady nějak v té místnosti už trochu tušíme. Někteří už brečí dokonce, včetně mě. Takže měl jsi, Tomáši, někdy něco zlomeného? A případně co? Ne. Nikdy jsem si nic nezlomil. To je správná odpověď. Vyhráli jste svatbu za 750 000. Je to tak. A rovnou předávají naši sponzoři obrovský šek, na kterém je napsáno svatba snů s Evropou 2 v hodnotě 750 tisíc korun. Děkujeme všem. Druhý pár už to samozřejmě trošku tušil, hlavně teda samozřejmě Renáta, která věděla, že si byla Aneta s Tomášem jistá tím, že neměla nikdy nic zlomeného. U policisty je to vlastně skoro až zázrak ještě s takovou muskulaturou, ale poprosím vás na mikrofon, hlavně teďka první dvojce, nebo respektive dvojce, která skončila na druhém místě, předvedli skvělý výkon, 8 bodů z 10. Říkám to správně, Renáto, ano. Davide, pojďte k nám. Renáto, ahoj. Ahoj. Hold se nám stalo osudným, že milujeme jídlo a jíme prostě po každý něco. A jo, to jídlo to rozhodlo. To jídlo to rozhodlo. Já si myslím, že spravedlivé bude a uvidíte sami, že váš život bude bez jediného problému a budete naprosto šťastní. Na rozdíl od vítězného. No ne, tak my si z toho děláme srandu, ale musí to být... Jo, taky... já jsem chtěla říct tu větu vlastně. Neštěstí ve hře, štěstí v lásce. Je to tak. To je kravina zase. Já vím. Asi jako, že vám prší štěstí dneska. A pojďte ještě ke mně vy. Soutěžící, co vyhráli, to mě zajímá. Vy jste oba dva typli pátek. Nebo respektive, tedy Tomáš říkal, že pátek a Aneta řekla taky pátek. Že to je nejzábavnější den v týdnu. Můžu poprosit, kdy jsi se narodila, Aneto? Já teda vím, že ve středu a bylo to 29.1.2003. Ty víš, že ve středu? A proč jsi řekla pátek? Protože máme nejoblíbenější den pátek a předpokládala jsem, že jsem jako to nejlepší Tomáše a má rád pátek, takže by řekl pátek. To nemyslíš vážně. Fakt. Že ty jsi se narodila ve středu, ale věděla jsi, že tvůj budoucí manžel řekne pátek, tak jsi řekla pátek. Ano. Co to už říkáš? No. To je zasloužený vítězství. Taktizovali, že? Policajti. Policajti. Policajti, normálně, to byla nějaká výslechová metoda, jo. No tak, na závěr, Aneta a Tomáš, vítězný rozhovor, než vystřelíme konfety. Tak Aneto, jak se máte? Teď už skvělé. Tomáš chvátá do práce. Já jsem v šoku. Od kolika to máš? No, řekl jsem, že tam budu v 10, ale... Já mám taky schůzku v 10. No. A kde to máš? To bys mohl stihnout. Jako v Bartolomějský? Ne. Na Pankráci. Počkej, ty děláš na Pankráci, tak tady víc. No, jako na Vyšehradě, tam na krajském ředitelství. A na Pankráci. Na malém vršíčku stojí pěkný policejní ředitelství. Měl jsem holku. Takhle to je, ne? Jo. Jak cíkolku, ale jdej, už tady jezdí. Krásný závěr. Svatba snů prostě. Ano, jistě. Tak gratulujeme. Tak... Moc děkujeme. Děkujeme. Víte všem. Už, kdy to bude? 9. června. Letos?
letos. Jako teď? No, za 3 týdny. Tyjo, 9. června, tak hodně štěstí, ale oběma, hodně štěstí. Moc děkujeme. Děkujem. Ahoj. Díky za všechno. Milujeme vás. My vás taky.